Jakube, chce se mi pogratulovat prvnímu extraligovému gólu v kariéře. Ne v baráži, ale tentokrát opravdu základní části v extralize. Tak jaké to je vidět, že alespoň k tomu bodu jste pomohli? Děkuju za gratulaci. Tak myslím si, že jsme mohli mít minimálně dva body dneska, ale nedopadlo to. Tak jsem rád, že jsem pomohl aspoň k tomu jednomu, ale myslím si, že jsme mohli mít víc. Velká radost po tom gólu, to se jak si zvedal ruce, zkuš to popsat ten gól, takový trochu špinavý. Určitě špinavý, tak to bývá, že jo. První gól, když dá člověk v jakýkoliv soutěži, tak většinou tam padne po nějaký dorážce, nebo ať už odrazem od golmana, ne-li od manťáku, ale prostě tam padnul a jsem rád, že konečně je můj. Vedli jste 1-0, měli jste šance zvýšit ten náskok a nakonec máte právě jenom ten jeden bod, tak kde vidíte příčinu toho, že nakonec jste prohráli? Máme jenom ten jeden, ale myslím si, že to bylo asi to dlouhé oslabení, to pětiminutové, tam si myslím, že to rozhodlo, nebo dostali jsme tam ten gól, který přispěl k tomu, že jsme ten bod nebo dva ztratili. No. A potom prodloužení, ale jste nebyl, nicméně, jak to vypadalo z vašeho pohledu, proč tam došlo k té ztrátě puku a nakonec tedy toho zápasu? To se stává, že jo, při tom 3-3, tam je to nahoru dolů a jakmile tam dojde k ztrátě puku, tak okamžitě je přečíslení a bohužel to padlo na naší stranu. Obránce u vás dostal nové na starosti Pavel Skarbek, aspoň si to myslím vypadalo to tak, změnilo se něco? Je to tak, tak určitě se nám snaží dávat nějaké nové poznatky, protože ty tu každý ten zápas viděl ze zhora, takže si myslím, že nám dává nějaký nový ty poznatky, které musíme přenést do hry, ať už je to agresivita, rychlej přístup a tak dále. Byla to pauza po psychické stránce, přece jenom 8-0 výsledek ve Třinci, předtím dalších několik neúplně povedených zápasů, krom toho s Litvínovem. Ten tým to asi hodně potřeboval si oddychnout. Asi nám to pomohlo. Někdy je možná lepší, že když má člověk za dva dny další zápas, že to může odčinit, ale doufám, že nám to pomohlo, uvidíme dál. No, zatím si myslím že by nám to mohlo pomoct. Další věc, vyprázdnila se Marotka, vrátil se Míra Pytlík, takže teď vy v podstatě po první sezóně hrajete v nějaký plný sestavě. To tak, teď jsme, dá se říct, první zápas jsme byli kompletní, kdy jsou všichni zdraví. No, doteďka tomu tak nebylo, tak doufám, že to bude co nejdýl.